Dobrý den, Herr Masaryk. Pojďte dál, kamaráde, čekám na vás. Tady můj přítel mě doprovází. Měli jsme tady psa. Taky mě všude doprovázel. Nakonec jsme ho musel dát utratit. Dostal vzteklin. Smutný příběh. Warten Sie hier bitte. Heinlein bojuje v Československu s Benešovou nenávistí k Němcům. To zaplatili vaši přátelé? Je mnoho přátel Německa. Lord Runciman mi včera tlumočil jednoznačnou podporu britské vlády. Děkuji. Všichni si myslí, že výsledkem dalšího jednání v Praze by měla být autonomie Sudet. Autonomie je v rozporu s ústavou. To nepůjde. Ústava mladého státu je vždy otevřena k úpravám, nemyslíte? Pokud nedojde k dohodě, přijde na řadu plebiscit pod mezinárodním dohledem. A v něm se předpokládám, naše obyvatelstvo vysloví pro příslušnost k říši. Jste nemocný. Potřebuju energii. Ta jednání jsou dost náročná. Není to jako, když jste vedl ten tělovýchovný spolek v Liberci, co? Pokud obě varianty selžou, dojde k vojenské intervenci do Sudet. Co pak to nechápete? Jakmile se otrhnete od vlády v Praze, Hitler spolkne tu vaši sudetskou straničku jako malin. Vás pak vyplivne jako pecku, která mu vyzla mezi zubama. Vyhrožujete mi? Ne, já vám sice nevyhrožuji, jenom chci, abyste přemýšlel. Prezident je nakloněn vašim požadavkům. Věřte mi, Konráde, lepší je být králem v pohraničí, než v muklem říši. Před týdnem jste stříleli do našich lidí. To nelze tolerovat. Pašovali jste zbraně. Musíme se bránit, máme na to morální právo. To máte, ale my máme svoje povinnosti. A když to bude nutné pro ochranu země, naši vojáci budou střílet zas. Dnes odpoledne mě čeká interview pro BBC. Budu vás citovat. Věříte Benešovi, že Británie dala jasně najevo, že s námi sympatizuje? Jen blázen by se postavil dvěma mocnostem najednou. Pěkný den, pane velvyslanče.